Takže dobrá trasa po parkouru, lehce nepravidelné tempo, malinko jsem se rozjížděla ke skoku. Viděli jsme, nerozvážil se skoku číslo 2 a 3, chybu na posledním a trošku přidupnutí na devítce. Chtěl by to včasnic opravovat kontracval, ne až za obloukem, ale jinak hezký odlehčený set. Budeme odečítat půl bodu za schovenou překážku. Takže za styl 7.3 po odečtu 6.8. A jako další bude startovat Vanessa Toušková s koněm Akim.